Viděli jste. Jestli mě a ty vojáky teď odvezete, bude to únos. Něco o Klerenbachovi? Zatím nic. Poslouchej dál. Moje práce by byla jednodušší, kdybys do té šachovnice nestrkal. A neříkej mi, že do ní strká Gibson, protože musíš vědět, že je to jen obyčejný pěšák, který už neví, kudy kam. Musíte mi pomoct. Nesmím usnout. Pořád se mi o nich zdá. Zase mě donutí je zabít. Kdo vás nutí? To on. Nepřítel zneškodněn. Vojáci zajištěni. Musíme zjistit, co má Gibson s těmi vojáky. Mě věřit můžeš. Kdo to udělal? Ne, to já. Trest začne zítra v 6 ráno. Ten chlap je lepší než my. Je chytřejší. Když bude chtít někoho z nich zabít, nic s tím nenaděláme. Co tím sleduje? Zeptáme se. Opravdu to chcete vzít? Až to zvednou, neustále odrážej signál. Agentka Danová. Máte 30 vteřin. Co víte o tom zabijáckém komandu? Máme důkazy, že tu působí, v naší zemi. Ano, o tom skladu vím. Řekněte mi něco, co nevím. 25 vteřin. A co z toho budeme mít? Nepřestanu s vámi mluvit. O to vám jde, lépe mě poznat. 20 vteřin. Šéf CIA je do toho taky zapletený. Řekněte mi něco, co nevím. Francis Gibson. Co s ním? Taky v tom je debil u CIA. To vím, už jsme ho vyslechli. Dokonce několikrát. Teď zrovna brečí vedle své dcery. 10 vteřin. Unesli jste děti, abyste zneužili jejich rodiče. Použijte nás. Řekněte nám, co chcete. 5 vteřin. Orange CO239GH. Kde jste slyšel ten kód? Podle toho, kdy? Kód zaslechl na dvou různých místech. Triangulací signálu můžeme Orange zaměřit. Poprvé jste ten kód zaslechl před 3 dny v podzemí pakistanské ambasády. Kdy a kde jste ho slyšel podruhé? Spolupracujme. Chci vědět, kdy a kde, jinak zavěsí. V přízemí domu na ulici 227H. Před 38 hodinami. Chcete se mnou spolupracovat? Abych nemusel vydírat rodiče? Něco bych pro vás měl. Když to zvládnete, pustím jedno rukojmí. Když ne, rukojmí zemře. Ozvu se za 4 hodiny. A zůstane to mezi námi, jinak rukojmí zemře. Prima uvádí Stav ohrožení. Oslava.